Prosím. Jednou se to vyplatí, že jo? Dám 500, ty dáš protože... Carry early, já dám prelate. No, dám ti jenom tohle. Díky, ne. Bacha na to, jo, je to zapálený. Jo, my se... A bude to příště víc? To mám... Čoče? Tím brčkem mi pěš ty spodní vrstvy, pak to spoukneš, aby to ještě... Pěš. Dobře. Protože to funguje. A příště to bude o hodně víc. Tak, ale já musím běžet. Kurva! Jeden týden.